Dobré odpoledne. Tak já budu tady první z projektu SEPIA, tak bych ráda vám ho drobně představila. Je to vlastně projekt Tačru, který se jmenuje Centrum socioekonomického výzkumu dopadu environmentálních politik. A já tady budu představovat takové první výsledky v jedné malé části toho obrovského projektu, nebo spíš by se dalo říct výzkumného centra. A ta část se bude věnovat veřejnému mínění. A položím si tady tři otázky dneska, které bych se snažila trošku zodpovědět. Jednak, jak Češi vnímají v změnu klimatu a klimatické body zvratu? Pak, která opatření by Češi podpořili ke snížení negativních dopadů v změny klimatu? A které segmenty by podpořili více? A jaký je poslední vývoj vnímání změny klimatu? Tak já budu tady vycházet z celé řady dotazníkových šetření, ale to hlavní je naše vlastní dotazníkové šetření, které jsme realizovali v roce 2021, tedy minulý rok v létě, a dělali jsme ho vlastně ve. V několika zemích, kromě české republiky, také v Rakousku, ve Španělsku a ve Spojeném království. Ty vzorky jsou reprezentativní na základě sociodemografických charakteristik. Je to dospělá populace 18 až 65 let. A pak doplním o výsledky z šetření, na kterém jsme spolupracovali pro Český rozhlas z roku 2020 a pak v šetření standardní s Eurobarometr asi budete znát Evropské unie. Ale co jsme udělali, tak děláme vlastně z těch dat z Eurobarometru takové pěkné časové řady, aby byl vidět vlastně vývoj toho veřejného mínění v čase. To bude nakonec. Tak nyní k, vlastně k té první otázce: jak Češi vnímají změnu klimatu? Je třeba říct vlastně na, na okraj, než začneme, tak v současnosti už většina lidí. Dokonce velká většina, 93 lidí si myslí, že v změna klimatu probíhá, a dokonce většina si myslí, že je způsobena v činností člověka. To se ani moc neliší mezi různými segmenty populace. Ani v přesvědčení, že je způsobena člověkem, tak neklesá nikdy pod 75 Takže v podstatě můžeme říct, že v Češi v obecně věří ve změnu klimatu a v to, že je způsobena člověkem. Co my jsme se vlastně snažili dělat, bylo spíš se podívat na vnímání klimatických bodů zvratu, protože ty se začaly v současnosti objevovat ve vědě a zatím nikdo vlastně neskoumal moc, jaké veřejné mínění, co se týká bodů zvratu, a zaměřili jsme se vlastně na dva typy bodů zvratu: jednak na ty klimatické body zvratu a pak na socioekonomické body zvratu co jsme udělali je, že jsme vlastně prezentovali respondentům velmi krátce popis toho, co jsou klimatické body zvratu. To jsme převzali samozřejmě z výsledků kolegů evropského projektu, který byl právě zaměřený na modelování dopadů v změny klimatu na jednak čistě klimatické modelování, pak dopady socioekonomické. Takže my jsme vlastně vzali ty popisy a stručně jsme představili respondentům a zaměřili jsme se na následující klimatické body zvratu, na to, že arktický let zmizí v létě, na stoupání globální hladiny moří, v důsledku tání polárních ledových příkrovů a zpomalení oceánského vyměníku a zmizení alpínských ledovců. A toto jsou výsledky. Mezi, vidíte, že jsou tady docela významné rozdíly hlavně mezi Českou republikou a zbytkem těch zemí, na které jsme se zaměřili. Asi vás nepředkvapí, že v Češi byli dost skeptičtí v porovnání s ostatními obyvateli těchto zemí, takže jsou v podstatě nejméně znepokojeni a považují ty klimatické body zvratu za nejméně pravděpodobné. Taky si můžete povšimnout jedné zajímavé věci a to je, že zatímco většina lidí je nějak znepokojená těmi klimatickými body zvratu, tak to, že vlastně jsou nějak pravděpodobné, že, se ty změny nasta, že ty změny nastanou v Evropě během současného století, tak si myslí v jenom malá část. Zejména v České republice můžete vidět, že vlastně to klesá až k 35% v České republice, kteří si myslí, že dojde ke zpomalení oceánského výměníku. Pravděpodobně. Jo, ale znepokojeno je v České republice tím třeba 46 Takže vidíte ten velký rozdíl mezi znepokojením například ve Španělsku v globálním vzestupem hladiny moří. To je znepokojená většina, 68 kdežto v České republice znepokojeno jenom 42 Takže stále patříme k takovým tím skeptičtějším národům. Co se týká společenských a ekonomických změn v důsledku změny klimatu, my jsme nakonec nazvali změny a ne body zvratu, protože tam bylo těžké vlastně identifikovat v rámci toho projektu, kde je ten bod toho zvratu. Takže spíš jsou to kontinuální změny, ale které budou vyžadovat nějaké významné dopady. Takže dopady v migrace jsme zahrnuli nedostatek potravin, a vody, ekonomické šoky a poruchy pro soustavy pro výrobu, přenos a rozvod elektřiny. Ty jsme opět zase k velmi krátce stručně popsali. Tady ten odhad, který dopady migrace, že v počet migrantů, kteří se stěhují z afrických regionů do Evropy, vzroste v průběhu 21. století z 0,4 milionů na 1,7 milionu ročně v 80. a 20. To jsme převzali od kolegů, kteří to vyčíslili, takže to není naše práce toto číslení, ale snažili se to modelovat a vyčíslit, takže jsme převzali tenhle výsledek. Tak, a ptali jsme se zase, jak jsou lidé znepokojeni a jak je pravděpodobné, že tyto socioekonomické změny nastanou. Jak vidíte, tak v. Tady v, češi na tom, tady jsou Češi samozřejmě znepokojeni dopady migrace a to naprosto nejvíc. To je naše takové klíčové téma v, v České republice. Uvidíte pak i z Eurobarometru, že v, v, považujeme v migraci, v, po dlouhou dobu jsme považovali, nyní už ne, teď už máme energie, ale v, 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 po dlouhou dobu jsme považovali migraci za hlavní problém Evropské unie, takže se to odráží i tady všech v, Výsledcích znepokojený je v 67 dopady migrace Čechů. A dokonce je většina považuje za velmi pravděpodobné. 66 Čechů je považuje za pravděpodobné. Tak a my jsme pak z, z, vlastně z těch jednotlivých otázek, které hodnotili jak pravděpodobnost, tak závažnost a tak nějaké emoční znepokojení, tak jsme udělali vlastně takové indexy, které měří takové škály, které měří percepci rizika, vnímání rizika, takže celkově se to dá schrnout ten výsledek do něčeho, čemu můžeme říkat vnímání rizika a vidíte tady, že v, Česká republika vnímá změnu klimatu obecně jako riziko nejméně, ale v, a největší, nejvíc jako riziko považuje společenské a ekonomické dopady v zvratu. Tak, pak jsme se dívali na to, která opatření by v Češi podpořili ke snížení negativních dopadů změny klimatu. A tady jsou výsledky. Vidíte, že naprosto více než polovička by podpořila dotace na úspory energie, pak dotace na obnovitelné zdroje energie 52 A poskytování informací je taky velmi populární. Každý chce být informován, takže 53 by podpořilo poskytování informací. Daleko méně populární, což je tradiční. Výsledek bych řekla jsou v daně a ještě méně o něco obchodování s emisními povolenkami, ale tam je vidět, že velká, jako relativně větší část než u těch ostatních, neví, co to teda to, je, to obchodování s těmi emisními povolenkami moc je. 18% to neví a 17% jenom by bylo pro. Ale zase na druhou stranu optimistické je, že vlastně vysloveně proti je jenom málo lidí. Například u těch dotací tam je to v řádech jenom 7-8 u norem a daní je to o něco větší, ale ani tam to nejsní nějaký extrémní odpor. Takže jsou tady jisté šance na to zavést nějaké opatření, které by nějak veřejností byly možny projít bez nějakého velkého odporu, doufejme. Pak jsme se dívali na to, jaké segmenty by vlastně pravděpodobně podpořily ty opatření. A zjistili jsme, že vlastně je tam taková struktura, řekněme takové dva faktory za, tím, za těmi opatřeními. A ten jeden jsou v daně a ty, ten druhý jsou dotace podstatě. A ty segmenty se poněkud liší, ale jenom málo. Každopádně v dotace a daně by rozhodně daleko pravděpodobněji podpořili vysokoškoláci. Zavedení v dotací by podpořili také více středoškoláci oproti v základní škole a vyučeným. Jo, je to v porovnání. Pak jsme vzali ty proměny, které nám vznikly vlastně z, toho, z, té percepce těch rizik a analyzovali jsme, jak ovlivňují vlastně tu podporu těch opatření a zjistili jsme, že tam je vztah, takže lidé, kteří vnímají rizika změny klimatu a klimatických bodů v zvratu jako závažnější, tak jako rizikovější, tak mají větší šanci si, že podpoří dotace nebo v daně. Zajímavé je, že v udaní byl negativní vliv vnímání v rizika socioekonomických změn. To si vysvětluji tím, že to je takový segment zaměřený jako na ty dopady migrace hlavně, který jde proti zdanění a naopak u dotací ten vliv nebyl. U dotací naopak lidé s vyšším příjmem byli ochotní více podpořit zavedení. A jaký je tedy poslední vývoj? Když se podíváme, tak pro změnu klimatu a životní prostředí je trošku smutná zpráva, že vlastně pokleslo vnímání jako nejdůležitějšího problému v EU ze zimy z 25% na současných 10% v létě. To je důsledek samozřejmě v války v, v, na Ukrajině a toho, jak se to odráží v médiích a podobně. Obecně tady to z toho Eurobarometru co je pěkný trend, který mapuje, mapuje pěkný trend vlastně toho vývoje veřejného mínění. Tady jsem vzala ty poslední roky, vidíte ten pokles té imigrace postupně a nástup do. Dávek energií a rostoucích cen, kteří jsou teď momentálně považovány za hlavní problém Evropské unie. Je to v procentech pro, jenom pro Českou republiku tady, takže v Češi v, současně, v současnosti považují za hlavní problém samozřejmě dodávky energie a rostoucí ceny. Co moc nevíme, jak se vlastně vyvíjí podpora opatření, tady je jenom něco, co se dá vlastně najít z eurobarometru, tak zdá se, že zatím se moc jakoby nepropsali ten ty změny v současnosti na nějakou podpodu, nějaké podpory opatření. Tady je to vývoj od jara do současnosti jako léta 2022 a vidíte, že pořád stále většina lidí těsně pod 80% by rozhodně souhlasilo nebo spíše souhlasilo s tím, aby v EU nějak podpo, investovala do obnovitelných zdrojů, případně členské státy. Oni bohužel v eurobarometru ty otázky trošku pomění pomě v průběhu, aby nám zkomplikovali asi porovnávání toho trendu, nebo nevím proč. Ale takže vidíte, že, že bohužel se to nedá úplně zase až tak porovnat, protože ty formulace jsou poněkud jiné. Ale v rámcově je vidět, že podpora v obnovitelných zdrojů nějak trvá a to samé se dá říct o energetické v účinnosti ačkoliv ta je o něco nižší tak já tady skončím a možná jen na závěr řeknu, že tedy v sledování vývoje podpory konkrétních opatření v podstatě chybí. Je hodně výzkumů na percepci změny klimatu a podobně. Není moc výzkumu, který by byli měřili pořád stejným způsobem podporu opatření vlastně na snižování dopady změny klimatu a v Taková data právě nemáme, takže budou součástí teďka v výzkumu v rámci SEPI a budeme tvořit, doufejme, nějaké pěkné časové řady, které pak najdete už od ledna na stránkách www.sepia.cz. Bude to taková interaktivní databáze, kde si budete moct navolit různé segmenty a zkoumat trendy a podobně. Tak já vám děkuji. Tak. Děkujeme moc. Přišly nám otázky, tak jestli vás ještě holku můžu zdržet. První otázka: jak se liší výsledky po věkových skupinách? Co považují problém mladí a co staří? To se asi, to asi, asi má vztahovat k těm opatřením, takže řekněme, že, že tam byl tam nebyl právě signifikantní vliv u věku, takže, protože kontrolujeme pro, pro spoustu jiných proměnejch, takže se to pak ztratí hlavně v tom vzdělání. Tak jo, díky, zkusíme další otázku. Čím je podle vás způsobený rozdíl ve znepokojení u české veřejnosti ve srovnání s jinými zeměmi? Vy jste to už vlastně možná trošku nakousali, jsme takový skeptický, tak... Mm. Mě tam třeba hrozně překvapilo to číslo, jak vlastně tam byla ta obrovská obava před tu migrací, že jo? a pak sem přišlo 400 tisíc lidí, nevím přesně to číslo, a vlastně jako asi všichni zjistili, že to zkleslo to za prvý a asi se teda ukázalo, že se nic zásadního nestalo, že, že možná ty obavy byly úplně zbytečné. No, no, já pořád. se trochu obávám, že se to hodně kopíruje to veřejné mínění, co se probíhá v médiích, tady v, zejména v, tady to hodnocení těch hlavních problémů. Tam je vidět, jak to kopíruje jako mediální um, ruch, <laughs> řekněme, taková pěna dní trochu. <laughs> tak zkusím. Skří... Jo. jo. to, už jsme měli na tuto otázku ne? Specifikujte blíže respondenty, které oslovujete, není možné, že lidé jsou názorově ohledněni třeba tím, že pod některými termíny si neumí představit konkrétní problém, například oceánský klimatický výměník. No, tam právě proto jsme měli to vysvětlení toho, co to znamená, které bylo stručné a popsané laicky, bych si uh, troufla říct. To jsme si snažili přetestovat v předvýzkumu na, v, s co nejméně vzdělanými respondenty. Díky. Máme tam ještě nějakou otázku? Jo. Máte data na to, zda, zda si lidé spojí změny klimatu s problémy, které je znepokojují, migrace? Příklad. No, na to data máme, a v, ano, v, ale v spo, hlavní, co v České republice lidi spojujou, když jim to jakoby nějak nenabídneme a začneme v dotazníku se jenom ptát jako bez toho, aniž bychom je nějak jako rámovali něčím, tak většinou je to sucho a povodně. Většina lidí řekne na to sucho a povodně jestli můžeme ještě dvě otázky, ta zbývají, už vás nebudeme dlouho trápit. <laughs> Jsou-li Češi nejvíce znepokojení dopadem migrace, jaká opatření v tomto směru by byli ochotní podpořit? <laughs> to bohužel nevím, na to jsme se neptali. V <laughs> pohodě. <laughs> a to, to, už bylo. To už bylo. Jo, je vnímání dotací a daní ve vztahu ke klimatu podobně napříč zeměmi, nebo existuje nějaký významný kulturní rozdíl? No, to bohužel taky nevím, protože to jsme ještě se neanalizovali, ale bude to zajímavé se na to asi podívat. Perfektní, moc krát děkujeme.